ale ten chrápe, ale strašný. Je to vám teda pečivo, ale to bude to, tak musíme dát, protože... Prosím vás, vidím oknem, že pan Fábil má krásnou pyžamu, než je super někdo smál. Každý spíme v tom, co nám pohodlne. Laboratoře a tam se to vyvědělo, tak jenom se říká, jako by pro
pro takovou jako moji informaci. No, jestli to jsou kapacity celého světa, tak já vás poprosím, jestli byste se mohli postupně asi od jedničky.